Je, ahoj lidi, já jsem dnešní video, co jsem teda dostala k Vánocům. Natáčím to na mém novém mobilu, naštěstí teďka mi nedokázal ten kanál můj zase normálně dát na tenhle mobil. Mám teda LG G3 a ukážu vám, který věc jsem k tomu všemu dostala. Dostala jsem 65 čepáků, jen tak mimochodem. Takže jako první věc, tady máme tuhle tu nabíječku, která je dlouhá, takže se mi fakt hodí. Navíc je taková, takže mi to nebude lámat. Jako další jsou tady tyhle ty sluchátka. Jsou byly jakože takový, nejsou dátrový, jsou takový tkaníčkový, takže ty se mi budou fakt hodit. Pak jsou tady vlastně doplňky pečopákům. Ještě jsem zapomněla, ještě tady mám vlastně minutku. Vlastně voňavku a pak ještě to, co je na pleť. Ok, tak ty doplňky. Přímo kloposo. A normální doplňky. Ještě klopasem. Nějaký další věci. A teď se vrhneme přímo na LPS. V kočky a tam dávám i zácný, i ty normální. Jo, jinak ještě mám tuto tu tašku. Jo, jsou tam nějaký moje, ale takže teďkom kočky. Medvíci a pandy. Pak mám ještě jedno medvídka, ale toho teďkom tady nemůžu najít. Psi. Se opět vzácný i nevzácný. Jako první jsou tady vlastně takový ty, který nehejbou tou hlavou.